Vítám vás u našeho videa. Máme tady dneska příběh s prasátkem Pepou a celou její rodinkou. Bude to dneska příběh o kempování. Tak se hezky posaďte a dívejte se. Prasátko Pepa přijíždí do lesa, kde už mají vyhlídnutý místečko na kempování. Tak to, maminko, to je krásné místečko, co říkáš? Ano, tatínku, to je perfektní místečko. Tak, jdeme vybalit všechno. Au, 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 kufr na mě spadl. Tatínku, dávej pozor. Ano, ano, budu. Tak, děti, vy se raději posaďte. Au, zase na mě něco spadlo, stůl. Tak, dáme stůl sem raději. Tatínku, musíš dávat pozor, já ti radši pomůžu. Tak, ano, maminko. Tak podívejte, to je krása, děti, tady dneska budeme spinkat. Je, to je super. A podívejte, co všechno tady mám. Někdy bych tady měl mít mapu a já vám ukážu v té mapě, kam pojedeme zítra na výlet. Je, a kam to bude, tatínku? Uděláme si výlet na hrad, ale to až zítra. Dneska si uděláme hezký večer tady v lese, uděláme si táborák, budeme zpívat písničky, to bude zábava, je, já se těším. Tak, děti se zatím hrají ve stanu a maminka připravuje večeři. Tak, maminka, už jsem zpět. Tatínku, vem děti do lesa, běžte se podívat na zvířátka a já zatím připravím večeři. Maminko, co budeš vařit? No, já udělám jenom polívečku a pak si uděláme ty špekáčky. Tak to zní dobře. Tak já jdu s dětma teda do lesa, my si tam zatím pohrajeme a za chvilku jsme zpátky. Tatínko, vem nějaké dříví ještě. Ano, ano, vezmu, vezmu. Nezapomeň, táborák budeme dělat. Ano. Maminka zatím připravuje večeři, vaří polívečku a už tady máme tatínka zpátky. Tatínku, tak super, že jsi přinesl to dříví. Můžeš zatím začít ohýnek? Ano, maminko, udělám ohýnek. A kdy jsou děti? O, Pepinku, co to máš? Mami, podívej, jaké mám krásného motýlka. No, ten je opravdu krásný, ale raději ho nechej letět. O, Tomíku, a co ty máš? Já mám ochomůrku. Je, no, ta je krásná, ale radši nechej příště taky v přírodě. Je, tak ten motýlek už nám uletěl. Kde ho máme? Na houpačce. Je, maminko, ten je ale opravdu krásný. Já si jdu pohoupat s motýlkem. Tak běž, Pepínko. A ukaž Tomíku, no to je opravdu krásná vochomurka, ale není jedlá a myslím si, že lepší bude příště v přírodě, když ji necháš tam, kde je. Tak dobře, maminko. Tak, tatínek je hotov s naším ohýnkem a děti můžou jít jíst polívečku. Tak, děti, dáme se do toho. Dobrou chuť, dobrou chuť, dobrou chuť. Moje oblíbená, rajská. Tak si dejte. Tatínku, teď ty se běž najíst a já pohlídám ohýnek. Dobře, maminko. Ta je opravdu výborná, ta se ti povedla. Děkuju, tatínku. Maminko, ty nebudeš pekáčky? Ale ano, dám si taky. Maminka si připravuje svůj špekáček a za okamžik si bude taky opékat s celou rodinkou. Jej, da děti, to je krásně tady. Ano, maminko, mohli bychom častěji jezdit na takové výlety. To víš, že jo, zajdeme častěji. Jejde, ale nějak se nám začíná stmívat. Za chvilku bude tma a měli bychom rychle dodělat špekáčky a jít spinkat. Jejde, ano, ano, opravdu se nějak stmívá. Tak děti, rychle dodělejte špekáčky, jdeme jíst a pak hubky dubky do postýlek. Já už se nemůžu, maminko, dočkat, až budu spinkat poprvé ve stanu. Já taky, ano, Tomíku. Ano, Tomíku, dneska budeme všichni spát ve stanu společně, to bude velké dobrodružství. Teď ale běžte s tatínkem si umýt zoubky a půjdeme spinkat. Ano, maminko, už jdeme. Tak a maminka zatím sklidí ze stolu, připraví vše potřebné na noc a velké dobrodružství může začít. Taková první noc ve stanu, to může být opravdu velké dobrodružství. Tak kde ty děti jsou? Půjdu se podívat. A tady máme tatínka. Tatínku, tak rychle, rychle. Musíme už jít spinkat, už je hodně hodin. Ano, maminko, tak jdeme do stanu. Maminko, já se tak těším. Tak, pojďte, děti.
Maminko, maminko, a co pohádka? No samozřejmě, řekneme si pohádku. A jakou pohádku bys chtěla? Moji oblíbenou o Karkulce. Tak dobře, byla jednou jedna holčička a protože nosila červený čepeček, tak jí říkali červená Karkulka. Je, mami, já mám taky ráda červenou barvu. Taky bych mohla být Karkulka. Ano, Pepínko, tak zavři očička a spinkáme. Pepinka usnula a podívejme se, co se jí zdálo. Pepinka ve snu klepe na velké dveře, které vedou neznámo kam. Wow, teď se nám otevřely a co Pepinka uviděla? Velkou pohádkovou říši, zemi pohádek. Pojďte se s námi podívat, co všechno zažila ve svém snu. Dobrý den, dobrá vílo. Dobrý den, Pepinko. Ty znáš moje jméno? No ano, znám tvoje jméno. Já jsem dobrá víla Matilda a provedu tě tady naší pohádkovou říší. Je, děkuji moc, tak pojď se mnou a buď velmi opatrná. Ano, budu velmi opatrná, dobrá vílo Matildo. Wow! Oj, jejda, to je ten velký vlk od Karkulky. Správně, já jsem ten nebezpečný vlk od Karkulky. Neviděli jste náhodou Karkulku? Ne, neviděli. Určitě by tady už měla být každou chvíli. Já si tady na ní počkám. Jejda. Dobrá vílo Matildo, já mám trošku strach o Karkulku. Pinko, nemusíš se bát. Dobře víš, že jsme v pohádkové říši. A dobře víš, že v pohádkách vždy vítězí dobro nad zlem. Takže opravdu neboj se o Karkulku, všechno dobře dopadne. La, je, dobrý den, dobrá vílo Matildo. Dobrý den, Karkulko. Koho pak to tady máme dneska, Matildo? Já jsem Pepinka. Dobrý den, Pepinko. Karkulko, co to neseš v košíčku? Nesu pro babičku dobrůdky od mojí maminky. Tak to si ale dávej pozor na zlého vlka. Tady jsme ho viděli, tady za rohem. Neboj, Pepinko, já budu velmi opatrná. Tak dobře, Karkulko, ale opravdu buď opatrná. Já budu. Tak se mějte, naschledanou a pozdravuj babičku. Ano, budu. Tak naschledanou. A papínka už nedočkavě vyhlíží, koho dál zahlédne v pohádkové říši. Jeden, dva, tři medvídci. Je, dobrý den, medvídci. Já jsem Pepinka. Dobrý den, Pepinko. My tady jsme s dětma na houpačce, jenom na chvilenku a pak musíme hubky dubky domů vařit večeři. Tak to dobře, tak já vás nebudu zdržovat. Je, jaký krásný dráček. Ano, Pepínko, to je můj dráček Mráček. Přišel si taky na večeřím. Hrozně má rád kašičku. Tak pojďme domů. Naschledanou, medvíci. Pinka se ještě se všema pěkně rozloučí a taky už musí domů, protože je nejvyšší čas. Za chvilku se bude stmívat. Rozloučí se s Matildou, s dráčkem Mráčkem a hubky dubky domů taky. Zavře za sebou dveře. Zemi pohádek. A to je konec snu. A pro Pepinku už je ráno. Všichni už se pomalu probouzejí a jako první nám vyskočí ze stanu náš tatínek a poté ostatní. Tak děti, uděláme snídaní a pojedeme na výlet. Pepinko, pojď mě prosím tě pomoct se snídaní. Ano, maminko. OK, tak my jdeme zatím s Tomíkem na houpačky. Dobře, tatínku, tak my to tady připravíme s Pepinkou sami a za chvilku přijdete. Ano, maminko. Maminko, neuvěříš, co mně se zdálo dneska. Co pak, Pepinko? Zdálo se mně o Karkulce, o vlkovi, no prostě o pohádkové říši. No teda, tak tomu opravdu musíš všechno povyprávět. Tak společně připravíme snídaní a ty mi všechno povyprávíš, ano? Ano, tak první jsem viděla vlka, pak jsem viděla Karkulku a Matilda, to je taková hodná víla, ta mě provedla celou pohádkovou říši. No tak to musel být opravdu hezký sen. Teď ale prosím tě zavolej tatínka. Tatínku, snídaně hotová. Ano, už jdeme. Tak, hezky
posnídáme a zbalíme všechno, stán, nádobí, židličky a vyrazíme na výlet. Tak děti, běžte si ještě chvilenku projít a my s tatínkem vše potřebné uklidíme. Je, podívej Tomíku, to je krásné jezírko. Ano, je. Co kdyby tam byla žabka? O, tady je žabka. A taková žabka, ta by se mohla proměnit v princeznu nebo v prince, co říkáš? Přinesu ji ukázat mamince. A já vezmu mamince kytičku. Dobře, tak pojďme, určitě už máme připraveno domů. Mami, podívej, mám žabičku, tati, podívej. Jej, ta utekla mi. Neboj, Pepinko, v přírodě ji bude daleko líp. Mám tady pro maminku kytičku. Děkuju, Tomíku. Tak, děti, já jdu pro auto, naložíme vše a pojedeme. Dobře, tatínku. Tatínek už jede s autíčkem, vše nám naloží do autíčka a můžeme jet na výlet. Tak, to je věcí, maminko. Tak, hubky dubky, řekněte ještě ahoj našemu kampovacímu místečku, bylo nám tady krásně. Ahoj, zase někdy příště. Ahoj. Tak to je pro dnešek všechno, doufám, že se vám náš příběh líbil a uvidíme se u příštího videa. Naschledanou, děkujeme, mějte se krásně.